Academy děláme protože naším základním posláním je posouvat pozitivním směrem kulturu ve firmách. K tomu máme systém, do kterého patří i vzdělávání interních Lean expertů. Každý seminár Lean Academy je organizovaný v jiné partnerské společnosti a to z důvodu toho, aby jsme studentov čo najviac inšpirovali a aby jsme jim tím uľahčili metodiky, které vyučujeme, zaviesť do praxe. K lepšímu pochopeniu problematiky používame nielen rôzne ukážky, videa, ale aj tímové hry. Studium je velmi zajímavé, protože je to spojení teorie a praxe a je pro mě jednodušší, když vidím konkrétní témata a metody, jak v praxi fungují, co to v praxi konkrétní firmě přináší a od toho se odrazíme. Ti účastníci se podívají do 10 firm a to nejenom, že se podívají, ale tam řeší nějaký konkrétní problém, který je přínosem pro tu firmu a zároveň pro ně je to rovnou aplikace té nově naučené metodiky. Mně se líbí, že je kladený důraz hlavně na tu praktickou část. Každá hostitelská firma je pro mě rozhodně inspirací, protože v každé firmě si můžu odníst nějakou zkušenost anebo nějaký detail, který se dá použít i u nás. Každý ten student spolu se svým nadřízeným vybere nějaký projekt, který je jednak složitý a jednak má takový benefit, který je vyšší než náklady na to studium. Na projekt se rozhodně těším, protože vedení od mého projektu hodně očekává. My ho podporujeme tím, že ho koučíme v průběhu realizace toho projektu tak, aby zdárně celý ten projekt realizoval.